11 nebo 12 let. V každém případě toto je 16. pořad, se kterým tady za váma jsme a věřím, že vy starší už na některých našich předcházejících pořadech byli. Pokud jste tady někdo poprvé, tak já se jmenuji Martin Dufek a se svým kolegou Svrátil Kratochvílem, takový ten dvouhlasej pán, kterého jste viděli v předsálí. Máme agenturu Pohodáři, cedule tady vidí akorát z prvních řad, ale našeho kopaku vidíte v pořadu. Děláme takovéhle pořady právě pro vás, vydáváme i knížky, vydali jsme knihu o Kubě, o Islandu, o Guatemale. Ty knížky teda už jsou fyzicky rozprodány, ale jsou v elektronické podobě, pokud máte někdo čtečku, tak si je za 49 Kč můžete stáhnout z e-readingu, jo? Tak vy si určitě cestičku na netu najdete, pokud budete chtít. Ale k tomu dnešnímu pořadu. Dneska vám budu vyprávět o zemi, která leží za Indií, pod Čínou a bezprostředně sousedí na západní straně s Bangladéší a na východní straně s Thajskem a s Kambodžou. A asi nejznámější název této země je Barma. Ale protože tento název pochází z doby, kdy tuto zemi kolonizovali Angličané a Barmánci se v této nehezké etapě historie nechtějí příliš znát, tak někdy v červnu 1989 nahradila barmská vláda toto anglické pojmenování původním názvem Myanmar. Tento název pochází z barmštiny, kterou se zde prakticky všude domluvíte, ale myslím si, že pro naše potřeby by bylo výhodnější používat celý název tohoto státu, Myanmarský svaz, protože ten název už jasně naznačuje, že to není žádný územní drobeček. Myanmar měří od severu k jihu 2051 km, od východu k západu 936 km, dělí se na 7 států, žije tam 52 milionů obyvatel a podle oficiálních údajů je v této zemi 135 etnických skupin. Takže i přes zavedení barmštiny jako úředního jazyka tady zažijete hotový jazykový papilon. Kterému se říká Braťák, má takovou velkou hlavu, protože se dává do brát. A jestli schválně někdo uhádnete, k čemu tento předmět slouží, je to normální předmět denní potřeby, tak tady se někdo hlásí. Prosím, není to klepátko, prosím, klika také ne, prosím, prosím, ržička také ne, pišťalka také ne, ostoba také ne, tady já už jste to asi přišli, dávám šanci ještě. Je to naprosto běžný předmět, který denně používáte. Helejte, dávejte pozor v tom pořadu. Já tam ten předmět mám natočený nebo vyfocený a budem říkat, čemu slouží. Jo? Takže to je první. Pak vám ukážu druhý předmět, který pochází z barmské džungle. Nenechte se nějak ovlivnit délkou těch provazů, ty můžou být i delší a vydává ten předmět takovýhle zvuk. Je to něco jako zvonek, ale k čemu slouží? Čemu? Jako zvolávat na hově? Tak tamhle zádu. Na hlas, prosím. Tak nechme i tento předmět do pořadu. Uvidíte ho tam, uslyšíte ho tam, takže já to odložím.